Po dvou týdnech již jsme zpět. V následujících minutách se můžete těšit na tradiční výčet novinek a top 5 her, na které se nejvíce těšíme. Chtěli jste si někdy zahrát za medvěda v propracovaném RPGčku? Tak máte skvělou příležitost. Ve hře Vitalon Dreamtime se totiž ujmete role humanoidního medvěda. Rasa Ursinů se navíc dělí na několik klanů, což vám poskytne dodatečné množství úprav vaší potvůrky. Důležitou roli bude hrát tometické zvíře, s nímž je hlavní hrdina zpřízen. Ten vám pomůže nejen bonusy, ale i zhmotněním v případě boje. Hlavní důraz chtějí vývojáři klást na příběh a adventurní část. Můžeme se též těšit na nelineární dialogy, při jejich výběru budeme muset pečlivě vybírat, jelikož zásadně ovlivní hru. Vitalon Dreamtime si můžete už teď pořídit za necelé 200 na Steamu. Hra je nyní i v Early Accessu, v němž podle slov tvůrců ještě několik měsíců se trvá a následně nás čeká spolu s vydáním i navýšení ceny. Lords of the Fallen patří mezi hry s vyšší obtížností. Stejně jako v Dark Souls se musíte probíjet hordami nepřátel, kteří vás na několik ran skolí, hospodařit s výdrží a během. Pokud vás tento typ her láká a máte dostatečně výkonný telefon, můžete zabrousit do Google Play pro notně ořezanou verzi. V mobilním dobrodružství vás čeká identický úkol jako před 3 roky. Zabít démonickou královnu Akashu a zachránit svět. Lords of the Fallen obsahuje 12 lokací, stejný počet bossů, 30 typů monster, 60 zbraní, 3 třídy, 15 amuletů a celkem 80 zjednodušených soubojů. Ty budou probíhat stylem 1:1 a vy budete přejíždět prstem po displeji, říkat zda chcete krýt, útočit či vyhnout úderu. Hra stojí zhruba 270 korun a je dostupná již nyní pro iOS a Android. The Bard's Tale před několika lety uspěl v kampani na Kickstarteru a nyní konečně Brian Fargo odhalil i nějaké podrobnosti týkající se soubojů a dalších maličkostí. Boje budou taktické a tahové, do skupiny půjde najmout až 6 členů a navíc vám zbudou 2 dodatečná místa pro případné vyvolání 2 příšer. Obě strany dostanou na začátku kola drahokamy, které půjdou využít k útokům i jiným akcím, což spolu s mřížkami určenými pro pohyb postav prohlubuje taktickou stránku hry. Jednou z méně povedených funkcí jsou poskakující artworky při dialozích. Ty by se ale z největší pravděpodobností ve finální verzi vyskytnout neměly. Dnes přidáme novou tematickou oblast, a to TOP 5. Čím asi tuto rubriku zaplnit, říkali jsme si. Na bilancování je už trochu pozdě, tak jsme to vzali z druhého konce. Vybrali jsme 5 nejzajímavějších kousků, na něž se letos nejvíce těšíme. Proč to protahovat? Jako hrdí Češi a fanoušci zajímavých RPGček se opravdu nemůžeme dočkat, až Kimt Kam Deliverance spatří světlo světa. Čeká nás strhující atmosféra středověkého Česka, reálné souboje a chování zbraní či zbroji a s největší pravděpodobností i skvělý český dubbing, který nám už vývojáři ukázali v jednom z trailerů. Jeden z nejnadějnějších českých počinů nás čeká již tento rok. Pokračování slavné vesmírné trilogie už pomalu klape na dveře a my se nemůžeme dočkat, až si tuto pecku budeme moci zahrát. Poprvé v celé sérii nás čeká nová hlavní postava, noví nepřátelé, zbraně, posádka i galaxie. Titul už byl jednou odložen a datum vydání je prozatím stanoveno na 21. březen letošního roku. Možná vás výběrem 3. hry překvapíme, ale dle našeho názoru do něj bez pochyby patří. Vraťte se na ostrov Antalor, spojte síly se starými i novými přáteli a bojujte proti zlým silám, které mohou navždy poznamenat svět. Mezi recenzenty příliš nebudoval, ale i přesto si našel silnou komunitu, která za ním stojí, ať se děje, co se děje. Řeč je o Mount and Blade, jen se má už letos podívat na naše monitory. Po méně povedeném posledním pokračování s podtitulem With Fire and Sword se vývojáři rozhodli k návratu ke kořenům.
Podíváme se tedy opět do středověku, čekají nás tradiční frakce, ale hlavně výrazně zlepšená grafika, minihry a spoustu dalších maličkostí, jenž podle našeho názoru utvoří perfektní mix, od něhož se nám bude stejně těžko odlepovat. Německé studio už sice před oznámením svého nového titulu mělo v rukou práva na sérii Gothic, ale i přesto se rozhodli zkusit něco dalšího a vytvořili Alex. Jak sami vývojáři říkají, Alex je Gothic pro apokalypse, kde si můžete zahazet granáty nebo do nepřítele vystřílet zásobník. Koncept je tu rozhodně zajímavý a my se na něj těšíme.